Zdarec lidi, vítám vás u nového videjka a tady toto bude takové special video, určitě tohoto člověka poznáte, takže jdem na to. No a jestli tohoto člověka poznáte, na TikToku je jako Robobob, na YouTubeku taky a prostě Robobob, no. Čau, zdravím vás. Akorát se dává streamec čilec, takže... Tak tam nabíhej tam, buď tam follow a doraž, budeme se těšit. Tak, dej mu tam určitě follow, odběr, všechno mu tam okomentuj, olajkuj, bude za to rád. No a dneska jsem přijel za ním po domluvě vlastně a abych to řekl takhle, tak jsme se neviděli zhruba rok a půl, protože něco málo mezi náma nějaká rozepře byla, ale už to je v pohodě, prostě hádka úplně díky mě. A jako ale v pohodě, jsme zase prostě... Jsme zase chápli. Tak, takže prostě víš co, pohoda. Takže se tu prostě Feli, streamec, všechno, pohodička, bomby, takže chill. Jinak lidi, teď jsem zrovna u Roberta v koupelně a jako topka. Prostě top! No a teď se vlastně nacházíme na terase. Jako říkám, tady je to fakt prostě naprostá pohodička. Krásně výhled takhle prostě na jižňáky, než je úplně na celé aleje. No říkám, prostě úplně chill. Nahodou je to tu super. Lidi, takže zatím to tu nějak žije s Robertem, stream furt frčí, jenomže máme háček. A ten háček je v tom, že máme 5 lidí na TikToku. A prostě měli jsme jich tam už něco okolo 50, abych nekecal, a prostě se to nějak snížilo. Bohužel ale doufám, že... Odstraň mě okamžitě, nahned. Tak... Já vám dám určitě Robertu v YouTube kanál, do screenshotu i Instagram, TikTok, všechno a určitě ho podpořte. Takže lidi, něco jakoby vlog je u konce, bylo to s Robertem super. Na to, že jsme se viděli teďka zhruba po roce a půl cca, tak jakože pecka. Děkujeme. V tom, v čem se změnil, ale tak drží se v tom furt, což znamená, drží se na té úrovni, na které chce. Jako pozitivně. Ano, pozitivně, bez problému je úplně v čilu. No, bez problému, takže, úplně ne, ale... No, jakože... Minimálně nechlastám už před 2 roky a to je nejzbráško, protože chlast, vole, to je, vole, svinstvo. Ano. Ne, ale nic jako nemám žádná vtěho, zase mi dělám retarda. Mě to nevadí, kámo, víš co. Jasné, ale každopádně takto pro diváky, tobě přeju, ať se ti prostě v životě vede. Díky, Meneček, nevidíme se naposledy. Tak. Takže lidi, za mě všechno, jestli se vám toto video líbilo, určitě hoďte lajkos, jak jsem slíbil, tak dávám semka screenshoty Robového Instagramu, TikToku a YouTubeu, určitě mu tam naházejte odběry, všechno možné, co tam jde, sdílejte to, mějte se a čus.